Tak, červený uniformy postavy. Tak, připravíme se všichni. Roztočíme atrakce. Román Eduarda Basse, který okouzluje čtenáře už bezmála 50 let, se dočkal filmového zpracování. Koprodukci Československé televize a západoněmecké TV 2000 vzniká podle scénáře Oty Zelenky v režii zasloužilého umělce Františka Filipa nový 12-dílný seriál Cirkus Humberto. Zas tu vidím díry, pojďte si trošku udělat rozestupy. Národní umělec Martin Růžek. Já neznám čtenáře té líbezné knížky, který by si ten příběh nezamiloval. A tak když teďka žiju sám v tom prostředí, kde všechno kolem mě ožívá a kde všecko se mě vybavuje tak, jak jsem to kdysi před těma mnoha lety čet, věřte, mě to tak trošku dojímá. Ještě zvlášť, když hrají starého Humberta, otce toho celého podniku a vůbec otce celé té generace, o které potom ten Bas napsal tu nádhernou knížku. A druhý pocit, který mám, je, že my dokážeme natočit právě takovýhle seriál. To je totiž nesmírně zajímavé sledovat tu práci. Ta se skládá z tolika složek různých, které musí být perfektně synchronizovány, musí být načasovány, musí to mít všechno svoje souvislosti, zapadat to musí do druhého. My tady máme, prosím vás, nejen, že tady máme celou menažéry, že každou chvilku jsme velví kleci, každou chvilku jsme tady mezi koněma, že těch tady bylo, posledně jsme tady měli, já nevím, asi 22 párů koní a asi 12 nebo 15 maringotek, že? A vedle toho jsou artisté, vedle toho je potom ještě navíc ten filmový štáb, který tohle to všecko má zvládnout a to si myslím, že by já aspoň smekám před tou prací, která se tady právě ve jménu dobré práce českého člověka, ať už to je kumštýř z televize, nebo ať už je to ten cirkusák, jo, která se tady odevzdává. Pane Růžek, pozor! No to bude dál ode mě, jo, ano. Kde je? No, tady, už za ním. Nemá čas na dlouhý vybavování. Dál, pan Růžek! Pan Růžek, ano, on za ním, za ním. Teď tady slušně počká. Tady jste v závěru komplet, pánové. Vyběhne ven. A lampa je furt za... Vyběhne ven. A teď jdete vy, A jde za ním. Tohle to vás strhne a jdete na vás. Položíte a vybíháte ven. Celá zkouška. Jak vidíte, je to šílený fofr. Nemají čas se s ním bavit moc. Když půjde někdo po té cestě za kolotočem a takhle to vidím, je to průhledný ten kolotoč. Děj filmu se odehrává ve všech koutech Evropy, na Dálné Rusy, v Perzii, v Turecku. Kamera! Hledali se náhradní exteriéry za starý Hamburg, který dnes už neexistuje. Natáčelo se u moře, v horách, v poušti. Generále Osátko, seržant Lebra se poslouží hlásí. Seržant Osátko, mám služba. Ha, a vykázo, kde leží a... Já už se měsíc hledám. Dobrý, ano. Dobře, já vám ukážu, že můžete začít a budu vás pozorovat.
Stop, stop! Tak ten pán reagoval. Znova to zkusíme. Musíte mě ale pozorovat, to jde o zlomek. Jde o zlomek. Stop, stop, ten pán reaguje pozdě, o vteřinu. Kdybyste, pane dirigente, ty auskakty dával zřetelněji. Blbě vidím. Stop, dobrý. Pojď to děláte o zlomek vteřiny pozdě. Dobrý, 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 můžem. Je to dobrý, je to jasný. Máte průba. Zasloužilý umělec, režisér František Filip. Je to spoustu zvířat, spoustu herců a odehrává se to ten celý příběh 100 let. 100 let a zahrnuje to 6 cirkusových generací. A obsadit v seriálu 6 cirkusových generací je vlastně první úskalí. Poněvadž má-li režisér v obsazením trošku víc vstříc všem spolupracovníkům, to znamená maskérům, kostymérům a tak dále, tak musí aspoň vycházet z toho základního, že otec by měl být starší než syn. A teď, když si spočtete, co to obnáší 6 generací, tak je to dost strašlivý. Celý seriál jsem v jednotlivých bodech a letopočtech si rozepsal po jednotlivých příbězích. Jsou tam letopočty, které udávají třeba, já nevím, válka severu proti 48. rok. A tak se to jedno za druhém odvíjí a k tomu teď je nutno nalézt obsazení. A to obsazení, jak tady vidíte, jak se to prolíná za sebou, tady začíná první humbertovská generace, přechází do druhé, přechází do třetí, do čtvrté, do páté, do šesté. A v tom je ta svízel obsadit třeba milovníka, který se dožije 50 let, to není žádný problém, ale obsadit milovníka, který se ještě musí dožít svých pravnoučat, v tom je ta strašlivá svízel. No a k tomu slouží tenhle ten graf, který sloužil nejenom mě, ale i všem ostatním, poněvadž maskéři musí v kterýmkoliv v okamžiku během dvouletého natáčení vědět, kdo je jak starý, jak má mít dlouhé fousy, móda se mění, kostyméři musí vědět, koho, kdy, jak v kterém okamžiku oblézt. A v tom je celá ta složitost. Ale já ti usnu, ale za chvíli. To je jedno. Někdy ty nástupy, když se točí v den směně, tak máme třeba v 5:30 ráno nástup. Takže to každý je opravdu ještě pomalu v hlubokém spánku, takže je to náročný. No. Když má pak večer divadlo, nebo přijde zase na noc po představení, takže... No, tak já si to mám. Tak dobrou noc. Přibližně za 2 hodiny soustředěné práce se tvář Jaromíra Hanzlíka změní ve tvář Václava Karase na prahu 70. A mě se doběžil práce. Nejnepříjemnější je to, když se to dělá několik dnů za sebou, když třeba točíme ten poslední díl, kdy jsem nejstarší, tak to pak je ten obličej celý rozbolavilý od těch, co to vlastně je, to je nějaký lepidlo nebo? No není to, rozhodně to není příjemný, je to teda utrpení v tom bejt třeba 12-14 hodin denně. Jak teda pro ty herce a pro nás je utrpení to udržet tu dobu, protože herci musí jaký jíst, že jo, nebo je to tohle problematický. Takže nesmí to prostě natolik svazovat ten obličej, aby vůbec ten herec prostě mohl v tom se trošku hejbat, no. Pro natáčení se vyráběly cirkusové stany a loukoťové maringotky. Byla najata spousta cvičených zvířat, sloni, medvědi, opice, hadi, lvy, 589 koní a 200 cirkusových a varietních umělců. V seriálu účinkuje 162 herců, 422 hudebníků a 6830 komparzistů. Tam
tamhle přijde, takhle a musí mít malinko předníku. Dobrý, kdyby tam bylo chvíli ten Hamburg vidět. Před kamerou Andreje Barly se sešli herci z Československa, Francie, NSR, Iráku, Indie a Rakouska. Už tam jdou, oni jsou tam, ale když ty auta se neudržej, už to držej. Uzavří dopravu! Dobře, zamykáme teraz druh! K filmování bylo třeba sehnat a zapůjčit 120 kočárů, 4 parní lokomotivy, dobové vlakové soupravy a 40 automobilových veteránů. A teď staň proti němu, a staň proti němu, takhle. A ty, rozumíš mě? Tak ty mě, jo, a ty couvej nahoru, a už na tu kopici, a ty už vykřikuj, Vašku, no, vykřikuj to na něj. Na něj. Vašku. Kluci, neblázněte, a teď ty, kluci, neblázněte. Kluci, neblázněte. A hele, zase, tady, těsně kolem to, tady to překloč, jo? No, takhle, a tudy za něma půjdeš. Už utekli. Oni jsou tady zase. Pojďte se, vyberte tak na místo zase. Tak ještě jednou zkusíme. Pochopili jste, o co jde? Na tom konci oni nám musí zmizet a tu dvačku děláme solově někde před. Tak jo. Nechám je vypustit potem. Vy zůstaňte na Helence. Jo, ano. A teď... Tak, zkusíme se ještě jedno. Kdybychom se prali na místě. Ne. Hele, ty musíš přihodit nohy tam dozadu. Ty musíš přijít dozadu, ne, až přijde. Vyskočit nahoru, až přijde samozřejmě a potom mu říkat jasně, Vašku, pořádně, Vašku, a na něj to zařvi. Vašku, dlouhý. Vašku, Pavlo. Vašku, ty blbneš člověče, pověsíš se. Tak znova, Vašku. Obyš na něj. No a přihoď nohy. A tudy na, a po něm. Já potřebuji, abyste se dostali tak, abyste nevězli do kamen. Kluci, neblázněte. Kluci, neblázněte. Nemusí říct ještě, než se jinak vývám pryč. A tak jí báte pryč, tak je tam. Já ji potřebuji dostat pryč, nic víc. Co nebychom to riskli si je znovu stočení, kdy neví. Jak je vidět, tak přece jenom na všechno si ještě netroufat. No, tak oni vypadají dost dobrácky, že jo, ty lidi. Takový milý kočičky, no ale... Oni mají strašně rychlý reakce, to si všimněte. Že jo, ten Honza Málek, to je krotitel, který s ním dělá dlouho, ale ten má oči vzadu, vidíte to? Příští týden budu dělat takovouhle scénu v této velké kleci, tak proto koukám na toho Málka, jak vlastně on se chová, co všechno dělá on.
spíš, než co dělají ty lidi. Sim, a pojď sem. Matrás. Matrás. Matrás, ne, ne, matrás. Matrás, matrás, matrás. Matrás, matrás. A Franto, Franto, tohle to bych mohl udělat, podívej se. Honzo, Honzo, udělej to ještě jednou, prosím tě. Dívej se, dívej se. To, proto tady máme teď teleobjekt, strašný. Vidíš tak, Honzo. Víš, jak on začne ježit tu hřívu, vidíš to, vidíš to. Další smysl obsadit hlavní roli, kterou všichni, kdo četli román, milují. Malého Vašku. Takže jsme proběhli než v artistické rodiny, nenašli jsme. Pak jsme se vrhli do hokejových oddílů, do jezdeckých oddílů, do gymnastických. Nakonec jsme měli štěstí v gymnastickém jednom oddíle, kde se našel klučina, je mu 8 let, Pavel Mank. Myslím si, že jsme měli mimořádnou kliku. Doufám, že jsme měli mimořádnou kliku, poněvadž ten kluk je schopen bezprostředního projevu. Na koni se naučil to, co artisti žasli, skutečně, teda samozřejmě umí jigitovku, umí se pověsit za nohu a letí hlavou po zemi a vypadá na 7 let ten kluk. A k tomu ještě nadaný hereckou schopností, která musí u toho dítěte být taky, poněvadž z něj prostě musí vyzařovat samozřejmost vztahu k životu. A to ten Vašek, mám dojem, v sobě má. V tom jsme měli štěstí. Pavle, pověz mi, jaké tady máš kamarády? Koho máš jako nejlepšího kamaráda tady při natáčení? Pavlu Michstajovou, která tady hraje Helenku. Pak paní Bogdalovou. A pak ještě pana Posárda. Co jsi se všechno musel naučit? Ty jsi ještě nikdy předtím nejel na koni. Nezdil. No a jak ses to naučil? Dneska už, bez problémů? Ano. A co jsi naopak uměl a potřeboval každou chvíli? No tak, potřeboval jsem každou chvíli lonč. A to už jsi uměl? No lonč to je lano takový, záchranný. Ale když už jsem to měl kolem pasu, tak už jsem neměl obavy, že spadnu. A nikdy jsi si nenatlouk? Jo, asi 4x už jo. A nevadí. A nebudeš teďko spíš jezdit na koni místo gymnastiky? Já bych radši obojí. Obojí? A co ti dělalo největší problémy při tom natáčení? Největší mě dělalo problémy s těma lvama, jak jsme natáčeli, a s tygrama. Jako dneska tady mám taky držel lvíče. Chodí tady do kolečka, aby si to lidi to hladili. A bojíš se? Já už jsem ho jednou držel v ruce, takže už se nebojím. Jak jsi si rozuměl s režisérem? Rozuměl jsem se velmi dobře s panem režisérem Filipem, že byl moc hodný a většinou nám všechno dovolil a byl hodný. No. Co tomu říkají doma? No, doma nejsou moc rádi, jakože to natáčím, protože mama říkala vždycky, že by nechtěla, abych něco natáčel, ale tak on se splnil opak. Když jsem vlez do té lví klece, tak jsem měl strach, jak to dopadne. Sice byla mezi námi ještě taková slabá mřížka, nicméně jako lev je lev, že? Král pouště. Ale dopadlo to tak, že patrně sám král zvířat byl z toho tak vyděšený a vykulený, že utek do kouta a bál se mě a tam seděl a nechtěl se z místa hnout a filmaři museli tu scénu točit znova.
Tento záběr je hotov, děkuji. 202. No, 200. Parkem bude tadyhle. Jako informoval, odchází kde může, aby přemluvil. S Agnes tady promluvil. A pan poslán je připravený tadyhle. Ano, Unstin, das ist Ende, das ist Endaufnahme. Ja, da kommt noch ein Satz von mir. Das, nachher, nachher. Aha. Jo, jo, der letzte Satz ist möglich, aber... Ich kann doch nicht einfach hingehen und ihn durchs Gitter überreden. Bin ich der Dompteur? Ja, wie mal es sehen, aber... Ten tygr se mě neví. Jo, to pozor, tady už ne. Tak hrubo bude mě nechá reden. Zastavení, tak pojď, když tady vidíme to šapitko. Já vím, ale si... Dalista! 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 Stop, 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 stop! Tam ty mě nerozuměli, prosím vás, aby ta svatba nebyla na začátku vidět. Ty praní jsou hezky skovaný, skoro za těma slonama. Slezte z té pisty na zem. A tam udělejte hlouček. Tak a přidržte to. Prosím vás, pěkně, a potom přirozeně. Hudba. Já myslím, že jsme dohodnutí, že hudba začne a vy se dáte do pomalého velebího pohybu. Tak hned tak půjde hudba, jsem to no, začne hudba, ale tím, já se vám jenom říkal, abyste chvilku počkali, pak dělku se stávalo, že vy jste vlastně utekli skoro dřív, než hudba začala. To je na stativě. Ano. Hudba. Já se vás o něco žádám. Jděte do maskérny se nalíčit a oblíknout. Dobře, jdeme. Tady potom je pohoda absolutní v tom modlém šalonku, bezvadný potom. Tak nám řekněte, kam máme jít. Já vás tam odvedu. Už vás tam jede pan kolega. Teď to musíme. Hele, ale tahle gubička tady bude vidět. No, to je v záběru přece, tak tady ta gubička tady nemůžeme... Chcete, aby to chodilo? Tak to tam kdo chce být. Chodit, ale teď je blízký záběr, ne? Tak tahle gubička tam nemůže být. Pojď, taky, ho, taky dejte dolů. Zkusíme si ještě jednou tu... No, ale, no? Dejte nás. Dejte to takhle. Prvním, třetím, prázdným, prvním. A to
druhou. Prato, já se ještě tady partičku, pardon. Já ještě tady budu celou posílat jako takovou. Ano. Jinak prosím vás, pojedem, kapela na zvuk. A to tam dáme do toho. Koukněte si, jak to hraje. Jo, prvním třetím prázdným prvním. Pojď. Já jsem během tohle natáčení získal obrovský obdiv k artistům a k cirkusovým umělcům. Je to něco, nevím, tak obrovského a tak náročného, že to opravdu nemůže dělat nikdo jiný, než kdo propadne tomu obrovskému lidskému úsilí, kde člověk chce dokázat, že něco umí a dokonce, že chce přesáhnout meze lidských možností. Tady v Karlových Varech se natáčejí interiéry z doby, kdy se cirkus Humberto přestěhoval do kamenné varietní budovy v Praze Karlíně a kde příběh románu Eduarda Basse končí. Hodnocení ponecháme na divácích. Já jsem šťastný, že jsme skoro u konce a že všichni jsou zdraví.